Takže často lidi, vítám vás u dnešního videa a asi se ptáte, proč mám kameru dolů. Protože hned tady na začátku si ukážeme, jak jsem farmil offscreen. Máme tu 1, 2, 3, 4 plus 5 dalších tobogánů. Ano, ten pátý jsem překopíroval tak trochu od House, ale jako mi se ten od House líbil. Ale asi tu udělám, že dám prostě 100 žáry a nechám to jenom párkrát. Protože to je takový divný. Třeba tady, jo, byly ty 100 žády prostě jako semka prostě na tu podlahu, to bylo hrozný. Jo, tenhle jsem se pojmenoval takovej můj provizorní tobogán, kde jsem se s tím učil. Tady už jsem to trochu chápal, tak jsem šel prostě jako trochu. Tady jsem si to koupil jen tak prostě, to stálo jenom 8 000, tak jsem to koupil a nabarvil. A potom jsem si říkal, jo, asi hele, nejdýl mi trval asi tenhle mi trval nejdýl. Jo, tenhle byl takový jako, že už jsem věděl, co dělat, kamo, mě zase auto stop mě poser. Věděl, co dělat, věděl, co dělat, tak jsem prostě udělal jakože sešup dolů, otočíš se, sešup dolů a zatáčka, jo. No a potom tady to máš, že když jsi prostě na této straně, tak půjdeš nahoru, jako ten stožár, jako kámo, co to je do piči? To je tohle? Jo. To je kámo divný. Tak. No to, oblítil to. Jo a tady jsem prostě udělal sešup dolů, nevím jaký to má jako... Počkejte, vy můžete nabarvit i tohle. Hustý. To jsem nevěděl, to možná někdy můžeme udělat, jo? Kámo, to se vám fakt dělá špatně, třeba, kámo, čumte, jak je to strmý. Kámo, mě by se dělalo špatně extrémně třeba. No a vlastně, tohle to byla prostě taková jenom krátká prohlídka. Tak a můžeme se jít vrhnout na to a už mám představu, jak uděláme další tobogán. Tak a už jsem zpátky a teďka vlastně jdu postavit ten bazén. Mně se líbí takový to, jak to je takhle, že jako trichtýř, ten mám rád, ale prostě mě napadlo, že uděláme prostě, že jenom tak jako trošičku dolů a potom pojedeš dolů a takhle se to sebou bude prostě točit a takhle pojedeš jakoby. Jo, takže to jdeme postavit. Tak jako na to teďka budu dělat hodinu, protože se to vždycky dělá úplně na hovno. Vždycky musíte smazat tohle a tohle. Dobrý, pohoda všechno. Jo, musí to být samozřejmě velký, i když nemáme ty prachy. Jo, ale jako kámo. Jako, já myslím si, že jsem nulím. Počkej, kámo, hej, nemám to radši udělat. Protože jako ono to... Ale ne, to bude v pohodě. Snad mi to vyjde dobře. Sakra. Snad mi to vyjde dobře. Dobře, jo. Pokud ne, tak... Prostě ne, no. Jo, no. Takže... Takhle maličko dolů. Počkej, ono to musí jít jakoby... Jenom si takhle jakoby narovnáte. Tak a teďka už se můžeme vrhnout do těch zatáček. Počkejte. Ne. Tak. Hop. Zmenšíme. To se děláte ze mě pít. Já to rozmrdám. Počkejte, to uděláme. Já vím, že to uděláme. I bez toho, aby jsme museli. Tenhle malej. Vždyť to přesahuje, no. Tak počkejte,
Počkejte, my tady máme taky malý. Tak počkej, když půjdeme hned na velký, teďka dáme malý. To si děláš ze mě normální píču. Tak. Jo, yes. No a prostě to půjde. No a prostě to půjde takhle. Jo, sice jako já jsem to chtěla, aby to bylo jako takhle nad tím, ale jako prostě symetrické, ale vlastně ono to nejde. A já nemám peníze už. Počkej, tohle to stojí, tohle se stojí ještě o dost víc. A to jsem chtěl udělat z tohohle. Budu to nakonec dělat z tohohle. Hele, už nemám prachy, tak se vám ozvu, až budu mít peníze. Tak, jsem zpátky a už mám konečně peníze. Takže snad už by to šlo teďka rozstavit. Uvidíme. Uvidíme, ale počkejte, ne. Jo. Tak. Prosím. Oh, kámo, ne! Mně fakt nevystačily prachy. Ale čumte, ono to sedí úplně, jo, ale jako je to trochu symetrický. Ono to vyšlo úplně přesně. Hej, takhle really jsem to chtěl, jo? Protože potom to udělám jenom dolů a potom tam bude prostě čistá voda. Let's go! Počkejte, no, jsem v takových menších krťasech, no. Ale let's go! Ty koksos. Počkejte, zkusím si to, jo? Já když jsem si to zkoušel předem, když jsem končil, tak kámo, jedete po zadku, ale jede to rychle, kámo. Je to strašně rychlý. Jo. Možná je to rychlejší i jak tamto, ale nevím. Jo, a jako kámo, šupte, jak je to rychlý. Vidíte? To prostě se zabijete. Já prostě, vy budete, koukejte, jo. My jsme teďka jakoby tady a tady prostě jako bude někde konec. Já to musím prodloužit třeba, já ještě smažu ten stožár a prodloužím to takhle semka dolů. Dolů, jo. Protože kámo, i jak by to bylo, hele, máme konečně, tak postavím hned. Jo, bum, a to je ono. Jo. A teďka vlastně to dám jenom takhle dolů a potom rovinka. Ale chápete, jak je to rychlý? Chápete to, jak je to rychlý? Ale tak ozvu se vám, až zase budu mít peníze. Takže lidi, jsem zpátky a snad už mi 2900 vystačí. Tak pojď. Takže šup. Proč nemůžu dát tenhle? Aha. Jo. Tak. Bum. A bum. Tak. Jo. A já se extrémně bojím, že ta voda nevystačí, jo. To se asi nejvíc bojím, jo. Sakra. Ne. Kurňa. Tak, jdu to zkusit, jestli ta voda takhle dlouhá vystačí. A já doufám, že jo. A pokud ne, tak budu úplně v prdeli. Prosím. To je tak dlouhý, jo. Koukejte, jak je to rychlý, proto se toho bojím. Šumte, jak je to rychlý, chápete? To nevystačí. To bylo, kámo, vždyť.
ten bazén musí jít do piči. Nebo jako nemusí, jako, čekejte, kdyby jsem udělal, teda ne edit track, kdyby jsem udělal tohle, a teďka pod to dát vodu, jako zní to jako nejhorší nápad, ale přežiješ, tak to podle mě zase tak blbý nápad není. Nebo? No, a zase jak vylezeš, vole. To je to otázka, že? Jo, a takhle to bude do sebe navázat. Tak. Podle mě furt nepřežiju. Protože ono je to udělaný strašně, jakože to je rychlý. Že prostě já jsem seral, já jsem chtěla, aby to bylo co nejvíc, úplně jakože extrém, rychlý, chápete? Tak proto jsem prostě jako tam nedělal žádné rovinky. Tak ukaž. Jo, že prostě ty už tady jedeš a nespomaluje to. Není nikdy žádná rovinka. Jako já bych se v realitě bál. Máme to! Easy, easy. A tady jenom poplaveš a seš tu. Yes, ty vole! Let's go! Let's go, let's go! Konečně. Takže teďka uděláme miniaturu. Ne, tohle se nebude miniatura. Já už mám miniaturu vymyšlenou a to bude, že prostě si stoupnu takhle sem. A teďka si udělám miniaturu. Bum. A tava. Tak, jako ještě to nemám jako udělaný jako barvičkama, jo? Ale jsem za to strašně rád, že mi to fakt vyšlo, akorát. Zrovna můj kámoš začal hrát Roblox. Tak asi pro dnešní video je to vše. Čus.